Ano, no. Můžu jo? Jo. Ještě jednou tam a zpátky, jo? Tak ale je. Rozprdej to. Rozjede auto, ale jako... Takhle ta babka nikdy neroste. Tady. Tak teď jsem měl docela lepičku. Takže se to převrátí, aby ty krávo. Taky Ať kolem školy. Ale hovno tady nebudu už to. Jo, protože tady nikdo nebydlí, vole.